Holandský řízek, holandiák, nebo třeba řízek z mletýho masa v trojobalu? Prostě klasika, ověřená generacema. O solený vodě se mi vaří brambory na bramborovou kaši. A já si zatím připravím maso. Mám tady vepřový, je to mletej bok. Přidám dvě vejce, pěknou dávku soli, taky černý mletej pepř, čerstvě nastrouhaný muškátový oříšek a kůru asi z půlky citrónu. Dál doplním nasekanou petrželku a taky sýr, asi 200 gramů. Nejlepší je 40% gouda. Všechno to hezky pomalu, ale pořádně spojte. A následuje svatá kombinace. Mouka, rozšlehaný vajíčko a taky strouhanka. Původně jsem chtěl udělat zhruba 5 holandských řízků. Teďka jich tady vidím nějakých 9, ale já si myslím, že to nikomu vadit nebude. Lepší je vyšší vrstva oleje, aby se to smažilo rovnoměrně z obou stran. Bude to trvat takových 4-5 minut. Na kaši sleju brambory, vrátím zpátky na vařič, nechám to tak na jedničku. Mám tady asi kilo brambor, takže přidám 200 gramů másla změklýho, 400 ml vlažného mlíka a pořádně to rošlehám. No jo, podívejte na tu barvičku. Doufám, že budu na konci leta taky takhle pěkně opálený. V tomhle případě žádný velký vymýšlení. Bramborová kaše, holandiák, kyselá okurka a nasekaná pažitka. Jasně, není to žádná rietka, ale jednou za měsíc si tady tu chuť klidně dopřejme.